Čau, dnes si uděláme pravou zálesáckou sekerkovou polévku. Co potřebujete? Podle chuti si vyberete sekerku, jakou potřebujete. Samozřejmě, jaký máte hlad a jaký máte možnosti, ale výběr je velký. Pokud budete jíst sám, tak vám stačí malá sekerka, no a pokud vás bude víc, tak radši nějakou velkou obouruční. Když vyberete tu správnou, tak potřebujete ještě další ingredience. No a pak taky potřebujete oheň, kotlík, lžíci, vodu. Jednodruhová polévka není nikdy moc dobrá, takže je super, když máte slaninu, špek, maso, klobásu, cibuli, česnek a prostě koření, další věci. No, čím víc, tím líp. Když se to vyvaří, tak sekýrku vyndejte. Tu pak použijete na příště. A pak už stačí jenom popřát dobrou chuť, tak dobrou chuť.